Cześćki, witam was u dalszego videa, a dnešní video bude konečně s Šárkou zase. Ahoj. Tak, dnešní video by si mohla Šáry říct o to, o co vlastně půjde. Budeme hrát hru Ching Chong, kterou jste mohli vidět u šopalek Nikolek, to hrál s Jirkou Králem. Je to o to, že my si vezmeme palce a jeden řekne Ching Chong, třeba dva. A když se ukážou dva palce, tak prostě si dá ruku za prostě si dá mimo. No a kdo bude mít první ruce úplně pryč, tak vyhrál. Ano, vypadá to docela jednoduše, ale zase tak jednoduchý to není. Takže Šáry, ptám se tě, můžeme začít? Mhm. Tak. Ching Chong 2. Aj. No? Ching Chong 4. Ching Chong 2. Aj. Ching Chong 2. Ching Chong 1. Nice. Pozdě. Korně. Ching Chong 1. Korně. Ching Chong 0. Yes! No, tak můžeš hrát. Ching Chong 0. Ne! Tady jste viděli, jak ona, mladá slečna, porazila starýho páprdu. To se mi moc nezamlouvá. Vážně ne. Takže můžeme začít druhý kolo, když tak hraje se do tří kol. No? Teď to mám vyhrát. Můžem? Jasně. Začni. Ching Chong 4. Ching Chong 1. Aj. No? Ching Chong 0. Ne. Ching Chong 1. Korně. Já. Ching Chong 0. Ne. Pane šampion. A já se tady za to dňouvu? Ne, před vámi brečet vážně nebudu. Ani se mi moc nechce. OK, můžeme začít třetí kolo. A podle mě předposlední. Ching Chong 2. Jo. Korně. Ching Chong. Ching Chong 3. Korně. Ching Chong 0. Pozdě. Já jsem říkal, že je to předposlední. Tak. Poslední kolo. Kde musíš mít ještě tři? Já, ne, dva. Dva. Jo. No, tak, začni. Ching Chong 0. Ne. Přeješ, ty mi to tak přeješ. Přeju, no. Ching Chong 2. Ne. Ching Chong 0. Hernaj. Ching Chong 1. No. Ching Chong 0. Ching Chong 3. Jo! Ale ještě máš jednu ruku. Jo, já vím. Počkat, ne. Máš ještě jednu ruku. Teď jsem dělal jednu. Ne, teď jsi dělal obou. Aha, jo, pravda. Tak. Tady vidíte, jak je zlé. Jo. Takže. No, hraješ. Ching Chong 0. Ching Chong 1. Ach jo, no. Ching Chong 1. Neeee. Ach jo. Bude nějaký trest, Honzo? No, podle toho, jestli si nějaký vymyslíš. Mhm. Ale nebude těžký, že ne? Ani no. Vlastně bude. Hmm? Tak co to je? Uděláš prank. Na koho? Hodně pitomej prank.
Na koho? Uděláš prank na prostě nějakou holku, kterou máš v kontaktech, kromě mě, a řekneš jí, že jsi našel holku. Jo. A už jste se spolu líbali. Jakoby dospělácky. Že prostě máte, jakoby už jste si mezi sebou už něco What? Hodně vážného vytvořili. Prostě něco divného. Prostě jo? S její holkou. Hodně divný. To vůbec se říká trest. Tak zatím, když to není Honza, tak já bych vám něco, mým fanouškům něco sdělila. Změnila jsem si kanál na Terka a Šárka a Terka, takže na ní mrkněte, zítra tam budou dvě nové videa. Teda první dvě nové videa. Takže jsem se změnila proto, protože jsem nechtěla točit sama, takže teď ho prostě tam budete vidět jenom videa s Terkou a výjimečně ve speciálech tam někdo bude, tak někdo jiný. A Honza už přichází. Takže mám jí tady a jdu volat. A kdo to je? Musíš to říct. Co? Kdo to je, musíš říct. To je Pavla. Jaká Pavla? To neznáš. Jo, Pavla. Tak si chvilku počkáme. Ahoj, Pavlo. No, víš, já mám kámošku Ivu. Ne, Ivu, co to melu. No prostě mám kámošku, kterou to prostě miluju a už jsme se líbali a tak. Jen je, že jsme kámoši, takže by jsem ti to řekl. Chápeš? Jo? Co? Jo? Hele, no tak to snad takový problém není, ne? Ty bulíš? Hele, musím, než se tady pobrčíš úplně strašně, tak ti musím přiznat, že to je prank! Ty jsi vážně na to nepřišla? Ne? Tak se rovnou můžeš kouknout na YouTube, až to tam bude. Já vím, že jsem... A to slovo. Ale... prostě prank. Tak čus. Totálně jsme ji naštěvili? Nebo co říkala Honzo? No, ona vlastně nic neříkala, ona to chtěla vypnout a já jsem se jí zeptal, jestli brečí. A ona řekla, že jo. A pak... Proč brečela? Protože mě milovala. A miluje. No, miluje. To je divný. Kdo by miloval Honzu? To by mě zajímalo. A kdo by miloval tebe? Já už kluka mám, takže... Mm. Podpracenýho, ale to je... Držu bok. To je něco úplně jiného. Jdi do Kenny ohrady. Jo, takže tohle by pro dnešní video bylo vše. Doufám, že se vám líbilo. Pokud chcete, aby... jsem já Šárku podrtil v Činčongu, anebo aby ona zase mě podrtila v Činčongu. Můžete dát like, můžete mrsknout odběr a toto video můžete sdílet a říct to kámošům. Tak jo, čus!